Teď až za války první v rámci nasazení bylo ale podle se stalo nosní tahou německé panzerwaffe a bylo vyrobeno všechno. A nyní vidíme německý těžkýšták, takže přes Tiger 1, je prostě ještě Tiger 2. Tato jednička se vyráběla v letech 1942 až 1944. Vážila 57 tun, takže to opravdu těžký tank, 6,4 cm dlouhý, 6 metrů, to znamená o něco kratší než Panther, ale širší, 56 a vysoká 3 metry. Naštívka mu dělala potíže na při vagónování, takže měl dvoje pásy a pak překládal